Tady bez licence, vítejte u dalšího videa, já si trošku slyším hudbu. Vítejte u dalšího videa, dnes to bude na jak už jste si mohli přežít z popisku videa. Já si to nepamatuju, neházem, ale prostě showing simulator death, a jedno. Přesně to je shower death. Prostě je to hra. Do simulátor, kde máte syna a tátu. A toho syna musíte, pohybujete se šípkama, musíte ho dostat k tátovi a jsou tam, no uvidíte sami. Určitě jste mohli tuto hru vidět už párkrát na YouTube. Je to celkem zajímavá hra, no zajímavá, jako zajímavá myslím tím, že je absolutně dementní a já ji asi budu hrát jenom jednou. Jsou tam teda víc modů, to je pravda, ale jak budete chtít tedy, neudělám to tak, že, no a tak to nešlo, what the fuck. Oh shit, tak to bylo těsný, ale jdeme na to, na. Můj rekord je 180 score, takže celkem easy business, jako, no tak ty vole. Dobrý, no, tak jsem 119. Ty dáme za Richarda a Leftyho. To znamená nějak Shifty. Ten je anglický youtuber, o ten. A ten, takže tak. O, kachnička, to jsem si odemknul. O, dneska ráno, když jsem to zkoušel, jestli funguje, ono to... tato hra je na Steamu za 1 euro. A určitě se to... No, já jsem si ji koupil jen tak pro blbost, protože jsem měl, že jo, na Steam peníženci 2 Ečka, no. Nemohl jsem se ani koupit kejsu do CSK, takže jsem za to, nebo klíč do CSK na kejsu, takže jsem za to utratil tohle a myslím, že jako... Myslím jsem, že to bude jednorázovka, ale těch modů, co jsem si potom tam uviděl, tak je tam bylo strašně mnoho, takže je to takem hodně rozsáhlé, tahle hra. Takže tak. A hlavně, no ty jo, škoda, no. No, mi bylo. Další mod je tady Deadlation. Okay, jdeme na to. A začneme opět Tomasem a ono to tady je za první na čas a za druhý to mění postavy, takže jako ano to ne, sakra, cože, můj high score, pozor, mám nový score, dobrý, 18, takže jdeme za začneme Richardem a Leftym. Je tak. O, sakra. Já na to musím dát majzla. To tady jde i o to, vlastně, o trošku přemýšlení, nebo vlastně, nevím, o hbitosti očí, protože o zapamatování, který si nebude kterýmu. Mě to celkem jde, takže budu mít nový high score, to tak vypadá. A vypadá to dobře, dámy a pánové, vypadá to dobře. Já se musím vždycky zorientovat. Já se můžu zakrnit, no i to můj teď, no. Dobrý. Ne, wrong dead, sakra. Okay, no, ale 58 je nové naše score. Oh, damn, son. Získali jsme pivo. A Johnny a Robin, a tohle by byl poslední, protože bych začal prvníma dvouma modama a pokud to tato hra bude líbit, tak určitě komentář tu... What the fuck? A teď budu chvilku mlčet a určitě napište do komentářů, jestli budete chtít další díl
Této celkem dobré hry a já určitě udělám další dva mody, protože jich tam je fakt mnoho modů. Ty vole, budu kdej! Nový kombo, že bych udělal nový kombo! Oh my god! Ne! Ty vole! No nic, no. Takže... Oh, high score, dobrý, dobrý. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru do komentářů, tedy pište, jestli chcete další díly a budu moc rád odběr a mějte se a...